kupovat nová nabíječka. Koupnu se tam. Tak já ti pomůžu. Ne, to je v pohodě. Počkej tady, prosím. Tak děkuju. Potřebuješ něco, Mrcho? Tebe ne, potřebuji mluvit s Petrem. Tak to si budeš muset počkat. Je ve sprše. Víš, trochu jsem ho unavila. No, tak zavolám později. No, snad ti to bude chtít zvednout, protože máme v plánu pokračování. Měla jsi pravdu, byla to poslední.